Čau lidi, tady je SuperGames.cz a vítejte u mého druhého videa ze hry Minecraft. Hrál jsem za kamerou, našel jsem 6 goldů. Tady si máme vypálit tady to železo. Dvakrát jsem umřel a už jsem si udělal ironový krompáč. A teď bych si chtěl udělat podlahu ze stone slabu. A my lopatu nemáme, že? Ne, nemáme. Tady ten crafting table, hodím tady na to. To nějak vypadá. Tady v té části nic není. Co si... Tady vezmeme dřevo. Tady raz, dva, tři, 8, vezmeme si truhlu, uděláme si styky. Tím bude stačit jenom dřevěná lopata. Hodíme tady. Doufám, že to jde otvírat. Jo, toto jo, ale toto ne. To pak zvýšíme o jedno. Nevadí. No a proč jsem tam hodil tu lopatu zpátky? Lopata. A už bych chtěl konečně najít postel. A nevím, proč se mi nespavnou vůbec ovce. Tady zatím nenašel ani krávy. Jenom slipky. Tak. Takhle to udělám objedno, protože musím šetřit s tím. Ne. Vezmeme si. Tak. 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 A tak. Ne, ještě ne. Nevím, jestli vám to líbí, ale doufám, že jo. Tak. To je pěkný. Je zrovna noc. No. Jeden. Si schováme. A co jsme udělali? Ne? Jo, se tam vypálit to železo teda. Já jsem tady našel redstone, takže já si vezmu toto. Tam prší. Ne, já jsem chtěl udělat takovou menší farmu. Si děláme slunce. No, to železo nemáme. No to je jedno. Jdeme to natěžíme. Uděláme si kyblík. Budete budeme potřebovat semínka. Sugarcane zasadíme a mrkové zasadíme. To si necháme pak, já to dám taky upíct. To změnit. Schovat. To dáme sem, to dáme sem, to dáme sem, to dáme sem, to dáme sem. Jo, mám už jeden belů, jo, dobrý. Já si můžu vyrábět. Tak, to je všechno, ne, matičku si musíme vyrobit. Sbíráme kovové, dřevo. Jo, tady se mi zdá, že to bude tak, jo. Ničo. Já vystoupím. Nenabuju se, nevím, jestli se to laguje, ale tak to podám. A ty dveře jsem tak nelíbí, co to je tak... Budu pak půl dne. No, když jsem měl, prostě tak se vyspíme. No tak zatím bychom se šli podívat do toho dolu. Jsem tam měl a tam... No, prasátko, počkej, to se otočuje mrtvou, že? Tak, to je za mnou. Tak čím jsem to? Jo, mrtvou. Tak víte co, my se tady rovnou dáme do takové díry. A ať nám nezvylezou z ní, ale to se to laguje. Když prší.
Ne, stůj, pojď sem, já ti dám mrkvičku, no, pojď sem. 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 Pojď sem, spadni. Dobrá. Takhle tě teď zatím budeme mít. Tady ještě no. Super, ne, promiň. Dobrý, zůstává ještě. Já ti sem dám. Krásně. Jak se to jenom můžu skakovat? No, krásně. No, jsou určitě, no. Nic. Já jsem nějak tady takový. Musíte cestu. Počkejte. Tak, skvělý sluchátka. Doufám, že mě bude slyšet. Jo, takže já půjdu zase do tady ty sugarcane. A nesykej se mi. Takže tady si vezmeme specie. Pak se nám peče ještě jedno. Doufám, že se počkat. Doufám, že se to vyrábí tak. Raz, dva, tři. Jak se vyrábí papír? Jo, tak. Ne? Jo, tak. A takhle se vyrábí knížka, ne? Ne, tady vlastně musí být ještě ten. Kuže. Ještě brambory zasadíme. Jo, to zasadíme, to určitě. Takže to si hned vezmeme taky. Tak, máme ty černá vlna, že? Ještě vlna, tu máme hotový. Doufám, že hrajeme na norma. Ne. Přestalo pršet. Ne, nepřestalo. Co? Nějak malé pěsi, ne? Počkej tam. Tiny. Far. Ne, tam tiny. Tak. Ukaž. Když to laguje, protože tam prší. No, tak to bude hrozné. Co to dělá? Já nemůžu hrát takhle. Co takhle laguje. No nic, takže já tady budu, až přestane pršet. Takže zatím čau. Jo, takže jsem zpět, už konečně přestalo pršet a takže já jsem tady se porozhlídl, jestli tady nejsou někde ovce a ještě než jsem se tady porozhlídl, tak jsem tady našel poušť, u které jsem celou dobu neviděl. Tady máme džungli, pak si můžeme ochočit toho, od tom kočku, tak. A já jsem si chtěl natočit písek. Už mi nepadal písek, to od nové verze nepadal písek, nepadal. Tak, teď jsem natočil písek. Tak, další, kurně. Takže pak sandstone. Tak, už mi to nebaví, protože už to děláme naposled. Furt nějaký zalogovaný. Takže to vezmu a jdu domů. Ale to je dobré, že tady máme poušť. Takže uděláme si tu farmu. A doufám, že už konečně někdy nám jdeme tu ovce. Mimochodem jsem si tady, to jste asi viděli, to první prase, ale já jsem si tady udělal i, no prostě, uvidíte, já vám to tady ukážu, vždycky sekne. Tady mám už 2 prasata, jsem si tady dal, a pak už je budu postupně rozmnožovat. Ne, tady jsem to trošku nechtěl dát, ale bylo by to pěkný, jsem to dal tady. Máte pěkný, z toho si rovnou uděláme sandstone, protože sandstone je pěkný a mi se strašně líbí. Jeden písek zbyl, budu mít 8 uhlazených sandstoneů, správně, mám 16 a toto zasadíme, sugarcane tam půl zasadím, mrkvu, brambory a nemám žádný kosti, to je blbé. A já si tady zasadím za domem tady to. A motičku budu potřebovat, lopatu na zarovnání a to, ne, prostě to laglo. Tady, to jsem zasadil já, jo, to jsem zasadil. A stejně dřív dám, tady stran třeba dám, jeden, tady dám, to jsem všechno našel, jsem umřel.
Já jsem kopal pod sebe, našel jsem tam zlato, že? A pak jsem se, nikdy to nedělejte, že kopete pod sebe. To je úplná volovinka. Kopat pod sebe. Teď asi víte, co jsem chtěl říct. Ale to je to, neřešme to. Tady, že dneska si udělám jako malinkou farmičku. Mám všechno, nevím, proč jsem šel dom, ale to je jedno, na kolik hrál FPS. 17, jak to, že jsem jinak hrál navíc. Lopatu mám. Já bych to udělal někde tady. Máme konečný zdroj vody. Jo, uděláme to tady. Wow, revizorně jenom. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Blbá trava, blbá trava, blbá trava, blbá trava. Blbá trava. A blbá trava. A blbá trava. Vínka si vezmu. Tady nechám žít dneska. A udělám si to raz, dva. Tak si uděláme takovou zatím jen takhle zkušební. Mám hlínu? Mám hlínu. Jo. Počkat, proč mi to, jo, protože tam není voda, aha. Já jsem ten belík nechal doma. Jo, to už chápu, došáhnu tam. Ne, jo. Belík. Tak. Naberem si vodu. Dělám si na konečný zdroj. Tak. Máme konečný zdroj. Když nabereme vodu. A uděláme to tou motičkou teda. Tady. Tak. Já jsem tady chtěla tu hlinu. Mi vyšla motička. Já to sranu, no. Jsem si to vypil, protože tam jsem nechtěl umřít. To je sranu, no. Je tady tak. Si dáme opít. Jo, dal jsem si pár kaktusů. Co jsem to chtěl teď? Jo, motičku. Motička, dřevo. Tady. Tady, to je tak. Raz, dva. Tak. Už zase je večer. Já si radši vezmu meč. Dřevěný zatím máme, no. Moc mi to no to je jedno. Točky si... Ne. Nesekej se. Ani na to nemyslím. A jsem tam nechal. No to je jedno. Ne, kurně. Mredík. Dobrá spolupráce. Tady. Pak to osvítíme. Tak máme pryč. Sem dáme. Tak. Hodně. Tak, tady máme jednu farmičku. No, tyvo.
Mám ještě hodně, no, těch vítů. No. Tady máme jedno. A tady uděláme druhou. To jsou pavouci. Tak. Nemám. Já mám. Dva. A raz. Já to tam musím vlastně nechat. A raz. A máme další. Pečené. S nimi to zhnilé maso. Už nám zbyde, jsme chudáci, musíme jíst hnilé maso. Snědli zhnilé maso. A to jsem to teď chtěl. Tak beliky si schováme. To dáme sem, to už nepotřebujeme. To budeme potřebovat. A to budeme potřebovat. Co jsem to ještě chtěl? Jo, nice. Ne, to jsou. Jo, ten meč. A meč. Já vás nakrmím, ať se mi tady rozmnožíte. Já jsem si mal jednou níž. Asi jo. Ne. Kde to druhý? On se zabagovalo. Ne, tady je. Ne. No, udělejte mi malinký miminko. A mám malinký miminko. Tak. Ne. Pojď. Proč na mě šáš? Mě to bolí. Vyrostla jedna bříza. Kdybychom si udělali. Jsem to viděl tady. Jsi to viděl? Jo. Tak pojď. Epic fight. No to dáváme si po půl sedm. No, to je jedno. A ještě dvě. Máme tady hodně chce. Já to tak nesnáším, tu trávu. Taková tráva je dobrá, hodně padá. Je už semínka, ale prostě je to neholbí. Nevím proč, no to je prostě, neřešte to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady si dáme vodu. Dáme tady vodu. Tady. A tady. Aha, nemám vodu. Si naberu. Tak, vezmu si. Tak, máme nekonečný zdroj, teď si zasadíme mrkve a brambory. Raz, dva, doufám, že mi vystačí ta matička. Matičky rychle padají pryč. Takhle. Vidíte, jak ta matička ubývá strašně hodně. Já se ani nevím, kde. Tady máme deer, tak to tady zase dělám. Tady to nevyšlo na poslední. Tak, takhle to krásně zasadíme. Takhle. Brambory. Doufám, že nám to vyjde všechno. Tak. Tady mají být mrkve, že? Jo, takže farmu bychom měli, pokácíme stromy a ty tam se... Pane bože, moc se omlouvám, ale segra zase já nesnáším. Jo, fakt nesnáším. To dělá blbosti. Počkej, to dám k vajíčku. Tak.
To je jen po 16. Tak to jo, kamarády, tak to jo. A já vyměním za těch 11 knih. Vyměním to. A pak to pokácíme a tím je nepokojí. Ne, nebouchej mi, nebouchej. Ne, ty. Ty seš takovej creeper. No, další. To si děláš srandu, ne? Ne. Počkejte. Vypnu napísl. A mě neuteče. Do prd. Ne, do prd. Ne. Moc se omlouvám. Jenom nemůžu nějak vyskákat, že? Si děláte srandu, ne? To je dneska den. Ty vogo. Něco hodně neutočil mi. No, je. To je grát. Ty vogo, hej, moc se omlouvám, že... Ne, pro mě. Vypadni z toho bloku. Vypadni z toho bloku. Vypadni. Doufám, že to neskaču, ale to radši udělám ještě o jeden. No, to já pak upravím. Je tak a tak. No, určitě už jste se těšili, že mi teď ven, že? No, to se nestane. Co děláte? Skáče jak opice. Snaží dostat ven. Ty toto už mi leze na nervy, tu dílu budem... dílu, no. Tu díru budeme muset někdy zaskládat. Ty vogo, já to budem... Nesnáším, kde to tady... Tak. No, je to srandu. No, spadni, však jo, spadni, ale už to jsem dal tak. A já to jdu vyměnit, ty 3 glowstony, to se bude hodit, pak pokácíme všechny stromy, tady to ještě zarovnám. A... Vám, že ho nandu. Nevyměnil až za 3 papíry, jestli já tak to ještě zaběhnu dom. Jo. Ne. To byl kovář, ten byl někde jinde úplně. Tady ten to mám zaskládaný, já doufám, že mi neumřel. A já jsem takový vůl. Pak vezmu to dřevo. Je tady furt. Žije tam, jo, žije tam. Je to dobrý. A teď najít kováře, že? Teď najít jenom kováře. Tu vesnicu asi někdy zaskládám tou vodu, protože mi to leze na nervy. Tady není... Co je u sebe? Není. Dal tam něco? Ne, nedal tam nic. Tam je. Ne, to se mi zdálo. To je jas úplně. Jo, já jsem to vlastně bral tam. Někde tam. Někde, no. Někde jsem to bral. No, co ty nabízíš? 3 MR. Dneska už můžu mi dát teď, prosím tě. Ty kováři, ty vogo, kováři. Tady se mi zažil kovář, jo, tady je. Tady, nelanguji se. No ne. Tady jsem je okradl. Je tady. Ne. Beefu, no co to je, se zase nás jídla. No ale... To si děláte srandu, ne? Ty vogo. No se skáka. Podívám, jestli tam není nahoře. Někdo. Zase ty zvuky.
Může mít dek, a může být... Teď co si zaběhnu dom pro věci a budu tu jako, ne, já to nebudu dělat kameru, ať vidíte, jak jdu dom. Já si vezmu dřevo nějaký, nebo prostě si něco vezmu a teď netrefím doma. Bude to úplně nejlepší. Bude to úplně nejlepší, protože by mě to úplně naštvalo, protože zase tak blbý, myslím, tady to nestratím. Pojď, jo. No i když. Ale, ne, teď jdeme dom. Prasátko jedno. Jo, to je tam moje. Už mě rostou. Rostou. Ten neroste. No, to je pryč. To je 5 minut, že? Jasně, pak nebudu vědět, že to mám zaházet. To je jedno. Tak si vezmu tato. Tento nevím co, jo, tady máme hlínu. Dobrý, a vezmeme si radši ty 3 papíry. Jo, tu. Já bych se vrátil ještě jednou, ale pak když tak. Teď to zahazovat nebudu, protože já to potřebuju teď na vesničany. Teď jsem ho našel na poprvé. To by bylo... Prostě to je srandu. Fail, jak něco. Ani dveře tady nemají. Hej, teď fakt nemají dveře. Dobrý, je tam někdo, čuk. Halo. Hej, a moc se vám omlouvám, když uslyšíte důle nějaký zvuky, které rodiče jsou doma. No, to je ten velký dům. Tam se ještě podívám. Mohlo být něco zajímavého. Kdo ty furt šlape na pressure plate? To asi nebudeš, co? Tady další. Jasně. No, za 15. Když to bylo naopak, tak bych to bral. Co to je dneska se mnou? Ještě podíváme na co ty. Nic. Takže si ho nenandem, tak já tady skočím z balkóna a... Já to myslím vážně jako, že to je nenormální. Už ho zabili, nebo já nevím. A mě něco někdo za emerald. Víš to, já to asi pro tebe udělám a... Protože fakt tady nikdo není ochotný. Protože tady fakt... Ty foko, to jsou zrádny. Ty... Hej, není... Ta blbost, aby byl v tom. A tady. Je taková velká místnostka. Jo, to je kovár. No ale kovár by měl být snad u kováře, ne? Teda smutně, že jsem mu to tady rozbila. Jo, tady vlastně má nekonečný zdroj. A ne. Co to je? Nevím, co to bylo. Asi umřel. Takže bude pohřeb. Bang. Co ty už mi lezeš na nervy? Já to asi pro tebe udělám. Třeba jsou glowstony. Takže. Takže mi to leze fakt na nervy. Ty tam jsem se ještě nepodíval. No, pojď sem. To jsem už viděl. A víte co, já jdu proti... To uděláme tady v příštím díle. Pokácíme stromy. Teď jdu špatně. To vím určitě. Já jdu špatně. Ukáž. Jo, jdu špatně. No a teď doufám, že... Jo, tady je vesnice.
Dobré, úplně nejlepší vesnice světa, že ty vohej, ale už mi to leze na nervy, jak umou ve vodě. No to se budu muset jít. Asi to takhle obejdu chytře. Takhle si to obejdu. A ty to bělkovář, ne? Ale podle mě on už změnil názor. On si změnil ten názor, tak ten to nepřežije. Ještě jednou podívám. No takže já se vrátím dom, pokancím stromy a zarovnám to tam. A jdu dom. Latino. Já to schválně tak mluvím, abyste ji neslyšeli, protože ona je strašná. Takže já to tady zahážu. Takhle jenom. Vám se teď byl menší střih, protože tam si ségra zpívala, že teď se omlouvám, teď už jsem ale už na to zakročil. A tady jdeme si vyrobit sekírku. Takže Pokácíme stromy a teď já spadnu. Aspoň už to máte větší, ne? Jste rádi, ne? Raz, dva, tři, tak. Takže to zase bude na dlouho. Pokročíme v tom, že to tady upravíme tak. Jsme dobří, yes. Pokácíme stromy. Dřeva není nikdy dost. Já fakt nerad natáčím, když jsou rodiče doma, ale tak je, co já mám dělat? Nemůžu říct, běžte pryč. Já jdu natáčet. No. Pak mi to opadá a já budu mít další. Pak se směje další a pak další a pak další a pak další a pak zase další. Tak, takže ještě tady ten a pak už na to prdíme. Nebo víte co, já jdu doma. A v příštím díle si určitě už opravíme ten domeček svůj. Ten domeček náš. Takže čau, doufám, zase něco jsem řekl. Takže doufám, že se vám tady toto video líbilo. Prosím, dejte like, odběr a já se s vámi uvidím u příštího dílu z Minecraftu, takže zatím čau.